Teďko vám chci ukázat, bez čeho nikdy nejdu do lesa, co všechno sebou mám, jaký je to moje vybavení, abyste se podle toho třeba taky mohli zařídit. Mám toho víc než běžný lidi, co chodí na survival. Je to pravda, že toho mám víc, ale mám prostě všechno, co můžu potřebovat. A zas tak moc toho není. Takže pojďme se na to podívat. Takže vždycky sebou nosím řemení armády České republiky. Vypadá to teda tak nějak takhle. Kšandy vlastně s páskem. Tady nahoře, tím asi začnu, to mám na zádech. Tady je lékárnička, kde mám vlastně všechno, co potřebuju. Mám tady náplastě, mám tady nějaký ibalginy, paralen, jakýkoliv prášky si se můžete dát. Tady je taková malinká mezírka, tam mám traumacel, to je takový jakoby prášek ve spreji, je to dobrý na zastavení krvácení a na dezinfekci. Potom tady mám akutol, to je takový plastický obvaz, ten je taky moc dobrý. Klasický obvaz tady mám, tady to je ještě Framicoin v prášku, taky na zastavení krvácení vlastně. Dál tady mám další obvaz, stahovací obvaz, tady jsou takový ty gumový stahováky, škrtidla vlastně, další obvaz a tady rouška, obvaz, nebo spíš taková gáza, tady je obvaz taky, další obvazů není nikdy dost. Tak, je pravda, že to asi zas nějak extra sterilní nebude, ale já si myslím, že na ten první ošetření to bohatě stačí. Mám tady strčenou i baterku, 3W, výborná baterka policejní barakuda, mám ji tady takhle na straně. Dál nosní kapky, ty se vždycky hodí, když máte rýmu. Tak, jdeme pokračovat, tady to je pravá strana. To řemení je vlastně dobrý v tom, že máte v zásadě jenom pásek. Tam si můžete dát takhle jakýkoliv ty kapsičky, a který si prostě vybavíte, jak chcete. Jo. Tady mám, tady to je právě sumka na to mám sice popsaný sůl, ale to sůl není, mám tady v tom trout. Já vám ukážu třeba, jaký. Tady v tom je smůla. To je borová smůla. Jedna věc. Druhá věc, tady je smrková smůla. No, to vyjde asi na stejno, ale je ta borová hrozně hezky voní. Tak, tady mám takový chmíří jemný z různých bodláků a takovýhle věcí. Tady mám to samý, taky prostě jenom takový jemný chmíříčko. Stačí si to, je to furt suchý, stačí si to jenom vytáhnout, potom to trošku jakoby načechrát a hoří to. Výborná je i třeba takovýto chmíříčko z odkvetlý pampelišky, jo? To je taky výborný. Tak, to dělám všechno jednou rukou, takže se mi to blbě zavírá. Potom, tady mám suchou trávu, to je taky výborná jako trout. Další věc, co bude tady? Zase, tady to je přímo chmíří z pampelišky. No, takovýhle prostě věci se vždycky hodějí, protože občas, když nejste tak zkušený, tak se vám může stát, že prostě ten trout se nachází blbě. Proto je lepší to mít vždycky takhle sebou schovaný. Dál tady mám čutoru. Klasická armádní čutora. Ale ještě s bonusem, je to takovýhle pitítko americký,
který se takhle složíte a můžete vlastně, máte takovouhle nádobku, hlavně se do toho přesně vejde takhle ta láhev, takže prostě výborná věc. Jinak vždycky sebou nosím dvě láhve, tady ještě jedna, ta je to samý, jo? Většinou jedno pitítko používám na polívku a druhý na čaj. Potom tady mám takovouhle krásnou věc, možná už tušíte, co to je. Je to kukry. Je to takováhle mačetka. Má vlastně jakoby tři druhy ostří. Jedno, to je tady to, to používám, no to se používá na takový jemný jakoby věci, na vyřezávání třeba. Hodně se to třeba používá, no můžete to používat na dělání třísek. Potom tady to je ta jakoby nejtvrdší část, nebo chcete-li nejpoužívanější část, můžete s tím useknout i poměrně slušný strom, používá se vlastně tady to takhle. A tady ta část, ten zbytek, to je na jemný stahování třeba zvěře z kůže. Ta mačeta je opravdu velice účinná, doporučuji si ji koupit, můžete to používat i místo nože. Tak, tady jakoby na zadku, na pravý půlce, mám už takovou větší kapsičku a mám tady takovou všeho chuť. Teďka mi zrovna z toho vypadl kompas. Takže klasický kompas, vždycky, když budete chtít vědět, kde jste nebo jakým směrem se vydat, tak vám to poslouží. Další věcí jsou tady chemický setla, který se jenom zlomí a svítějí. Paráková šňůra, tý není nikdy dost. Provázek obyčejnej taky se hodí. Mám trošku bordílek, tady mám různý pytlíky. Vždycky se taky na něco prostě dají upotřebit. Náhradní křesadlo. Maskovací barvy. Tady to je takový malinký jakoby dalekohledík. Náhradní kanička. Toaletní papír. Alobal, třeba na pečení ryb. Tak a teďko přijde hodně důležitá věc. Je to taková malá peřina. Určitě všichni znáte, je to alufolie. Jo, výborná věc. Jak na léto, tak na zimu, prostě peřina. Ta už je rozbalená, tady ji mám ještě v originálním balení. No a potom další velice důležitá věc, tu trošku prozkoumáme, tak to je krabička poslední záchrany, kterou jsem si vlastně trošku upravil. Jo, přidal jsem si do ní takhle sirky, který vlastně ty hlavičky sirek jsem zapustil do vosku, takže nenavlhnou. Žvejkačky jsem si sem dal. Potom tady ty krásné malinký srčičky. Opravdu velice výborná věc. Je to velký jak nehet u palce. Tak zapalovač jsem si sem přidal, nějaký karabinky, háčky. Svoje, co jsem měl na ryby, se taky vždycky hodí. A ještě tady nějaký prášky, jo. Vždycky si to můžete klidně vybavit i víc prostě, než je ta krabička, než si ji koupíte. Takže další věc, co tady mám, je tady ta třídeňka. Když je zima, tak na ní mám ještě takhle připevněný tady to. To je alumatka, věrná, vždycky ochrání vás před zimou ze spoda. Tak, teďko se podíváme do té třídeňky, teda, co tam všechno bude. Je to taky výborná věc, protože se to dá takhle zvětšit, je to poměrně fakt velký. Takže mám tady zase toaleťák, většinou tady asi mídlo, tady je vidět nějaký čínský polívky, konzerva. Fazole taky jsou výborný. Tady to je nějaká taková malinká univerzální lopatka.
ta se vždycky taky hodí. Pracovní rukavice. A tady je barakuda. To je vlastně, dá se to použít jako šála nebo jako maskovací přehoz. Takže to je další věc. Jinak většinou tady tu třídeňku používám právě na jídlo. Jo. Stačí právě takhle pár těch čínských nudlových polívek, 2-3 konzervy a máte na víkend prostě vystaráno, když jdete do lesa. Jo. Takže jdeme na druhou stranu. Tady mám vlastně jakoby na levý půlce zadku. Mám další takovouhle univerzální kapsičku, kde mám vlastně pončo a hamaku. Doporučuji obě dvě věci. Pončo vás uchrání před deštěm a hamaka prostě, když nenajdete místo, kde se vyspat, tak si ji roztáhnete mezi dva stromy a ležíte a spíte. Spí se na tom výborně. Takže další věc, za kterou bych dal fakt život, tak to je uton. Armádní nůž, který je opravdu velice kvalitní. Jo, ať si říká, kdo chce, co chce, ale prostě drží se to krásně, pevně. Je to z gumy, takže vám to neklouže z ruky. Je to kvalitní, pevný nůž, který se prostě nevohne. Maximálně možná jediný, co se tomu dá vytknout, je, že ho asi nenabrousíte, takže se s tím budete holit. Jo, ale já ho mám jako pracovní nůž a nikdy jsem s ním neměl problém a je to fakt špičkový nůž. Krom toho si dozadu vlastně můžete připnout buď pilníček nebo nebo pilku, která je už vlastně v tom noži, jakoby když se ho kupujete. Určitě ho někde seženete, ne, je to celkem dostupný. Tady mám vlastně další čutoru i s tím pitítkem. No a teďko už jsme se dostali dopředu z druhé strany a tady mám věci na oheň. Tak, najde se tady křesadlo. Věc prostě bez který se neobejdete. Potom tady mám takovýhle vařič, ten se stačí jenom rozdělat, jestli se mi to podaří. Takže takovýhle krásný vařič, ráno v tom většinou dělám třeba polívku, tady těma izbytama si tam topím. Dáte to krásně do toho, zavřete to. A je to. Potom tady mám jedny ještě náhradní, se taky vždycky hodí. Místo to tolik nezabere a samozřejmě prášky na dezinfekci vody. Takže tady s tím vybavením já vždycky chodím do lesa. Je fakt, že toho je víc, než bych třeba potřeboval, ale prostě například ta lékárna, prostě je to taková jistota, že i když se něco stane, takže budu mít všechno. Jo, samozřejmě můžete jít i bez toho, proč ne, ale já si myslím, že víc vybavení, než je tady, nikdy nebudete potřebovat. Máte prostě tady všechno a jede se vám to jenom na pásek.